Lidi, já dneska točím vlog o mém legu. Takže tady mám všechny svoje sety postavený. Tady mám návody od svých setů všechny. Jsou všechny návody. Tady si můžu rozpustit. A tohle jsou moje rozstříděné kostičky, tady mám figurky, vlastně k figurkám, tady mám bílé kostičky, tady mám takový ty desky, tady mám odletávátka, mám černá kostka, modrá. Jsou modrý, hnědý, zelený, žlutý, oranžový, fialový, tady je rozebraný jeden kreator, červený, šedivý a bílý. Tady nahoře taky mám nějaký sety, které se mi tam nevešly, dolů už. Tady je Super Mario, to je k vlaku legovýmu. Tady je Technik, tady je taky Technik. Tady je Minecraft z Albertu. Tady je Lego Harry Potter taky z Albertu, jsem dostal od Segry. Tady mám raketu a ve skříni toho už víc není. Tady mám Lego v bednách. To je asi nejdražší a největší legový Technik, tenhle tahač. Tady mám na výstavce takhle Lego Apollo, lunární modul Apollo 11. Tady mám rozebraný dopravní prostředky, které lítají. Tady jsou části od letadla. Tu je takováhle bedna s kolejema. A na závěr to je moje bedna s dílkama největší.